jste konzultoval alternativní postupy bojové strategie s panem Motem? Přesněji řečeno, on radil mě. Je to ten nejlepší holič, co naděláte? Pane, přijímám signál z plavidla opouštějícího orbitu Solarionu 4. Nová frekvence nízká. Pouze zvuk. Otevři plyn. Tady Bajoran. Přiznáváme zodpovědnost za zničení kolonie Federace na Solarionu 4. Dokud nebudeme mít domov, nikdo v tomto sektoru nebude bezpečný.